právě probíhá autogramiáda Jiřího Prskavce, který přiletěl z Ria a přivezl nám ukázat bronzovou medaili. Jirko, máš tady nespočet fanoušků, jak si to užíváš? No je to úžasné, já tady cítím tu podporu jako vlastně od té veřejnosti a mně se to strašně líbí. Jako je i krásné, já si myslím, že ti sportovci, co jsou teď v Riu, tak přesně tohle to vnímají, jako kolik za nima stojí lidí a že prostě je tady x těch olympijských parků a všichni přijdou držet palce a fandit a je to krásné, já si myslím, že nám to fakt pomáhá. Teď, když to vidím, tak je to fakt hustý. Ty jsi nám přivezl ukázat také samozřejmě bronzovou medaili. My jsme se divili, jak je těžká a jak je opryskaná. Jak je to možné? No tak těžká to nevím, to asi organizátor udělal těžkou medaili a opryskaná to asi udělal trochu nekvalitní. Já za to rozhodně nemůžu. Takže to nejsou ty oslavy? Ne, asi částečně jo, ale nepřišlo mi, že bych se k ní choval nějak špatně, ale tak je jasný, že se s ní musím chlubit trošku, že jo, když už jí mám. Takže asi to k tomu patří. Ty jsi přijel z Ria, je vlastně první olympiáda, takže jak jsi to sám vnímal, jak jsi to užíval, tu první olympiádu? Já jsem si užíval ohromně a já už jsem to říkal, já jsem byl v tom Singapuru a táta mě upozorňoval, že tohle bude něco jiného, že je to dospělá olympiáda, že tam bude úplně jiná atmosféra. Já jsem se tam furt cítil jako ten malej 17-letý kluk a hrozně jsem si to užíval, tu atmosféru. A bylo to fakt krásné, jak si všichni ty sportovci to přáli a chodili jsme vzájemně na ty zápasy a turnaje těch ostatních. A fakt jako, já nevím, jestli jsem někdy zažil jako něco hezčího než tu olympiádu, ale rozhodně na to budu vzpomínat ve strašně jako dobrým a doufám, že se tam ještě někdy podívám. Ty jsi už projel Pardubický olympijský park, takže co tě zaujalo, co jsi na to říkal? Mně se líbí, že je to takový jako, že ten park je udělaný tak nějak jako v přírodě, že prostě není to jako nic megalomanskýho, prostě je tady hrozně moc stanovišť, hrozně moc možností sportu a vlastně ty děti na to, aby dostali tu medaili, musí všechny ty sporty zkusit a je to jakoby jednak na tu podporu sportu a jednak se mi líbí, že je to fakt takový jako, že to není ta pěst na oko, že by to bylo nějaký megalomanský, ale je to prostě takový hodně v pohodě a je to prostě v té přírodě a člověk se tady projde po parku, vyzkouší si nějaký sporty a zafandí ostatním olympionikům v Riu, to je krása. Dobře, tak my ti všichni přejeme, co ti daří a díky za návštěvu v Pardubicích. Děkuji moc, je to tady super.